Dámy a pánové, zdravíme vás a vítáme vás zároveň u našeho vzdělávacího programu tady s budoucím doktorem Tomášem Šedivým. Ještě nemám toho magistra ani, nejsem ještě budoucí doktor. Ale jako budoucí, když to někdy v budoucnu jako chceš, tak... No jako jo, šlo by to udělat asi, no. Vyloženě chci, aby si prostě jako lidem, co nám budou psát e-maily, tak odpovídal a vždycky tam napsal jako s pozdravem Dr. Šedivý. Aby to nebylo jako jen tak prostě, no. Každopádně dneska v tomto vzdělávacím pořadu se můžete těšit na hru Brain Go, kde budeme plnit opravdu zákeřné hádanky. Máme tady level číslo 1. Hi, nice to you. Za mě to dává perfektní smysl. Že by tam mělo být nice to hi you. To tady nemáme takovou možnost. No, s tím nejde hýbat. Tak jde asi hýbat jenom s jedním slovem. Vede se nám skvěle, díky moc. Jo. Ano, dám tomu like, jakože se nám vede skvěle. Vyčisti a navoskuj auto. Máme tady Mustang, ano, jako správný Mustang owner si vyleštíme naše auto. Usušíme ho. Myslím si, že hra s vapkou tě baví, jako. Ano, teď ho navoskujeme a můžeme ho poslat do davu, teda co? Pomoc, nemůžu najít moje brýle. Brýle! No, Honza, jak nemá brýle, jak neumí číst. Ano, nemám brýle, neumím číst, omlouvám se. A taky občas se mi stane, když nemám brýle, tak prostě si spletu rajčata a brambory. No jasně, ty jakoby, když nemáš brýle, tak je sebe dysgrafik. Ano. A dyslektik. Ale já jsem dyslektik i dysgrafik. Jo, jasně, máš na to papír. Já mám vyloženě papír na to, že jsem dyslektik i dysgrafik. Tak z toho udělej někdy talk time prostě. Kdy povyprávíš o tom, jak jsi zahrál divadlo u psycholožky. Dobře, jdeme dál. Prosím, pomož zvířátku. Zvířátku? Zvířátku. Kterýmu ale? Já tam vidím Je tady pes. Tomu nepomůžu. Kočka. Dobrý, asi všichni se musí dostat pod ten deštník, ne? Když tam dáš i toho psa. No a teď ptáčka. A psa. Duha. No, to je všechno. Přestane pršet v tu chvíli, kdy jsou všichni pod... To je všechno, ono prostě stačilo dát zvířátka pod deštník. Aha, wow. Jezení zdravě je důležité. Souhlasím. Wow, jasně. Nemysli si, že mě takhle přinutíš jíst růžičkovou kapustu. Byla to brokolice. Jo, byla. Ale růžičková kapusta... Líbí se ti sousloví růžičková kapusta. Ano, přesně tak. Unlock the cell phone. 1, 2, 3, 4. Dotknu se toho. Touch ID. Prst a jedeš. Easy. Jednoduchý. Jsem hladový, může nám někdo pomoct? Tipnul bych si, že v konzervě nic nebude. Ne. Vezmeš ten burger a dáš mu ho do pusy. No já... Ale ty nemůžeš sníst svoje myšlenky. Tak najíš se vnitřně prostě. Je prostě třeba 12 hodin večer, ležíš v posteli, koukáš se na TikTok, jsi nejvíc pohodlnej, jsi nejvíc zachumlanej do svojí peřiny. Vyloženě se ti nikam nechce a vyskočí na tebe nový video od Demežráta, kde recenzuje upgrade sýrový sezóny a začne ti říkat, že tam je nejlepší burger, který v životě měl. A ty dostaneš hrozný hlad a začneš si ho představovat, jak ho jakože jíš a tím pádem zaženeš ten hlad. Kdybych byl bezdomovec, tak mi nic jiného nezbyde, jakoby já... Ne. Ten pán byl bezdomovec. Ne, začneš si představovat ten burger a zlepší se to? Nezlepší, zhorší se to, začneš mít větší hlad. Jsi šel dát sušenku. No, tak to není řešení přece. Stejně bych si ho musel představovat, pak bych sežral to představu. Já si to přestanu představovat a pak se v pohodě. Prosím, otevři safe. Tam jsou nějaký čísla. Jo, a jo, máš pro. 3 E, 5. E, F. První bude 5, pak 9, pak 3, ne. More. Proč? No, protože E je dřív v abecedě, pak je K, tak to bude 9, a pak bude Y, ne. Ne. Dobrý, tak ký, k, e, tvrdý i, ký, 9, 5, 3. Nice, Tomáši, dobrá práce. Začínáme se dostávat k nějakému propracovanějšímu levelu. Je to tak jednoduchý pro tak chytrýho týpka, jako seš ty. Samozřejmě, dávám like. Líbí se mi. Smaž tento obraz. Tak jednoduchý to nebude. Nejde to nějak srolovat. Já jsem, kámo, vytvořil v
vpravo nahoře, jako máš ve Windowsu, a tím pádem jsem to mohl zavřít. Mám pocit, že fyzický plátno na podstavci nefunguje úplně jako Windows, ale... Zkoušel jsi to někdy? To je můj kus umění. Připadá ti, že by se tady zavřela polička? To je můj kus umění, který byl i v ale český televizi. Ale je vytvořený křížek. Moje umění bylo i ve zprávách. Ne, je to jenom vlastně kus umění z dopravního značení. Doplň, nebo dokonči tady tu pipelineu. Spojím možná, ne? Možná. No, a ty nám tady chybí rady, protože rady je nejlepší instalátor. No to je pravda. Rady má takový krásný příhody. Až natočí nějaký video, napiš tomu tam komentář, že chcete slyšet příhodu s ucpaným záchodem. Příhoda s pytlem na odpadky a rukou v záchodě. Chceme to slyšet, ano, všichni. Chceme to všichni slyšet. Promiň, rady. Hlavně nás nesničněte, že jsme vám to řekli, OK? To nesmíte prostě. Jenom se na to zeptejte. A když se bude ptát, kde jste na to přišli, nevíte. Nevím, někde jsem to zaslech, kámo. Na TikToku, kámo. To, jo, někdo na TikToku, to říkal na TikToku. Že to někdo dal na TikToku. Od nás to nemáte. Story time. Co by Herkules nikdy nedokázal zvednout, skálu? Že jo. Sám sebe. Sám sebe, no. Uděj burgery. Musíš jako chytit rajče. Aha. Paradajky. Kámo, Demežrá by jako ocenil zase, že tam je prostě rajče. Kam? Tohle je podle tebe burger? Kámo, tak to bude nejlepší burger. Takhle většinou vypadá burger, když si ho dám prostě. A otevřu ho z toho papíru, tak vypadá takhle poskládaný, kámo. Já jsem chtěl udělat prostě big tasty tady, nice. Zachraň malou myš. Jo, to je taková ta věc s autama. Cože? Kámo, co to bylo? Cože? To bylo všechno. Okej, teď bude těžší level už. Jo, aha, to bylo jako, aby jsme to pochopili. Jasně. Jo, ale to si pamatuju, máš pravdu, tu hru s autama. S autama, no. Jak na tom musel... parkovišti, no. Jo. Co jí nejmenší ryba? Já nevím, plankton. Co jí plankton? Hej. Já nevím, nějaký bakterie. Tak plankton jsou malý mikroorganismy a... A ty jim jiný malý mikroorganismy, ne? Spousta toho planktonu jakoby rostlinního jede na fotosyntéze, že? Kdo jí plankton? Velryby. Kámo, vem si, kolik musí prostě sníst toho planktonu a kolik musí předsedit skrz ty zuby. To je pravda, kámo. To musí být randál prostě. Viděl jsi, kolik ejakulátu má velryby, co? Že? Hodně, kámo, proto je moře slaný. 1,5 metru krychlového. 1500 litrů ejakulátu vypustí plejtvák a 1350 litrů se rozplyne ve vodě. Kámo, vem si, že prostě jako plaveš a najednou vedle tebe plejtvák. Já myslím, že jakoby to, že tam vůbec je ten plejtvák, byl poměrně jako problém. Ne, to ne. Tak oni tě nezabijou, oni jako do tebe nejdou. Jo, no, vůbec by třeba nevyjel a pak by takhle neplácnul tou ploutví a tebe by to nerasekalo prostě úplně. I kdyby nechtěl. To je jedno, že tě nezakousne. Ale to nechce dělat. Nevím, já bych nechtěl být ve vodě vedle plejtváka. Já jo. Ne, teda když ejakuluje. Ne, když ejakuluje. Musíš vytřídit věci do různých kategorií. Jakože aktovku by nemohl mít pan zedník. Že ji musí mít jenom pan v obleku. Proč může pan stavař mít aktovku? To snažíš prostě udělat všechno. Ano, dobře. Káva. A na stavbě nepijou kafe? Notebook. Na stavbě nemusíš použít. Inženýr na stavbě nemá notebook, kámo. Co to je? Kámo, jste za vek hru. Že dáme mu teda všechno. Kafe. Ale kafe si dá, pracant. Co ti je? Tak asi ne takhle, třeba jenom z kelímku. Co já vím, kámo. Co se hra myslí? Kladívko, vrtačka. Ježiš, kámo. A jako on nemá nárok na to pít kafe? Co si nemůže přinést notebook prostě? Staff and workers are both elites. Ale nemůže si dát kafe podle něj. To je teda... Aha. Hmm. Kamo, co se tady děje? Ještě. Ten týpek jede na surfu a je přitom na počítači. Surfuje, ne? Internet surfing, kamo. Oh, ne! Ach jo, tady ty joky jsem nečekal. Kamo, proč tady jsou takový lame, jednoduchý věci? To mě to začíná možná trošku jako... i urážet. Taška, vole, jo. To je kazeta. To je kazeta, ano. Má kazetu místo hlavy. Make it work, ok. Kolo. Malý kolo. To kolo Nesedí. To nedává smysl.
Tak? A to, to taky nebude fungovat přece. Ty to nedává smysl, oni se nedotýkaj. Ty spodní byly takhle. Ozubený kola musí být takhle, aby fungovaly. Kámo, co ty hře? Co to je za skem? Hmm. Aha, už je tady těžší level. Hmm. Yes, to se mi líbí. Hmm, aha, co teď? Machře. Tohle. Kam se ženeš, závodníku? Proč bychom pomáhali myši, aby utekla, kámo, ale... Nevím, abych ji jako chtěl chytit, já nevím. Už to začíná být složitější a složitější. Dobře, beru to zpátky. Ok, začal bych tím, co můžem. Yes. Yes, kámo, tak to bylo jednodušší. To bylo jednodušší. Jako říct, je to složitější a pak to udělat během 5 vteřin, jakoby nevím. Tak protože ono tam akorát přidali víc, ale více někdy míň, že jo, vlastně. Méně, někdy více. Můžu se ptát, co ti vadí? Aha. Cože, to nedává smysl. Kámo, to nedávalo vůbec žádný smysl. Co vadilo? Co vadilo tý myši? Co chybalo? So sleepy, but can't sleep. Jo, ty musíš počítat. Musíš počítat ovečky. Proč se nejezdíš jako? Aha, já mám to jde. To je... Kámo, tak ten jede. Dobře to napočítal do killcha. Jo, hezky spočítal. Night. Night. Kolik je tady kostek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Co když tam bude chybět ta kostka, ale? Aha. Nechybí. Chápeš, ono, my jsme vycvičený z té druhé hry, my vidíme už za roh. My nevidíme takhle, my vidíme tak a tak, prostě všude. Proč by si paní uklízečka nemohla dát sklenku při práci, kámo? Já taky nechápu. Vysvětli mi to. Proč prostě jenom pan kuchař si může dávat sklenku? Počkej, kuchař nemůže mít ovoce. Aha, takže kuchař nepoužívá ovoce, kámo, z ničeho nic. Ale paní může mít ovoce. Ale paní má ovoce. Myslíš, že může mít paní hrnec, nebo nemůže mít paní hrnec? Ne, paní musí mít koště. A okenu. A dost. Já tady nebudu. Já nebudu hrát takhle sexistickou hru, která ukazuje, že jenom žena může mít jako čistič. Já? Ty máš čistič. Co to je? Můžu ho dát Tomášovi? Můžu. Může Tomáš používat čistič? Můžu, já s tím čistím všechno. Řekl bych míč a dýně. Ok, budou to oči a telefon. A špatně, jak jsem to mohl nevědět. Kdo by to byl řek? Umlč ho. Vezmeš mu ten telefon, vezmeš mu ty sluchátka. Nedá se to nějak vypnout na tom telefonu, našel to? Vypojit kabel? Ne. Dostal jsem se možná do těžkýho levelu. Možná. A odpojil jsi to? Musel si dvěma prstama to jako odpojit. Jakože držíš telefon a držíš ano. Kabel, aha. Nice. Super! To bylo super těžký. Najdi vlka ve stádu. Použil bych návnadu maso. Aha! Kamo, vlk se převlíknul za ovci. Mm-hmm. Co když ta ovce prostě se rozhodla být masotarián? Stejně tak jako lidi, kteří jsou masotariáni, se rozhodují, že budou vegetariáni. Tak co když prostě jako ovce, která je vegetarián, si řekla, že bude jíst maso? Je 2022, budeš soudit ovce za to, že jí maso? Já ne. Tako soudit jí nebudu, ne? Otázka, jestli její žaludek to zpracuje, obávám se. Tak jako je to o tréninku, podle mě. Že jako bude začínat s nějakýma malejma dávkama toho párek masa. Prostě třeba, pak si dá prostě jako steak. A pak prostě, přesně. Mm-hmm. Že jako musíš postupně, že jako první si dá třeba 50 gramů masa. Šunku, plátek šunky. 60 plátek šunky. Pak třeba kolečko salámu, tak, pak prostě zvládne třeba párek. No. Pak plátek masa, jasně. Pak se žere celý kuře třeba. Jo. A tohle je asi alternativní konec. Dneska to pro nás nebyla absolutně žádná výzva, dali jsme úplně všechno. A vy nám do komentářů můžete napsat nějakou poctivou, složitou hru, kterou bychom měli vyzkoušet, aby jsme tady nejeli takovýhle jednoduchý věci. Lajkujte, komentujte a vidíme se zase příště. Zatím, čus. Čau. Get dumb.